Děkuji za uvedení. Taky připoju se, jsem hrozně rád, že se tady sešlo tolik lidí. Je to hrozně tady hezké místo, hezká příležitost a budeme si povídat o rudé planetě neboli o Marsu. Přednášce bych chtěl tak jako zhruba uvést, co se na Marsu děje z hlediska jeho výzkumu, jaké tam působí sondy. Pak se podíváme na život na Marsu, protože to byste mi určitě neodpustili, kdybych se tady aspoň nezmínil o Marťanech. A nakonec v souladu s názvem přednášky se podíváme i na to, co by obnášelo přežití člověka na Marsu a jestli vůbec má smysl na Mars létat. Tady rovnou na úvod taková náladová fotka, jedna z novějších ze sondy Mars Express, která zachycuje takzvané Innské město. Ve skutečnosti to samozřejmě žádné město není. Je to nějaký rozpraskaný terén vlastně z ledu a hornin poblíž jižního polu Marsu. Mars je vlastně už asi dvě dekády nepřetržitě sledován celou flotilou kosmických sond. Některé z nich už tedy dosloužily, další se chystají, ale těch aktivních je tam pořád dostatek. Máme tady různé orbitální mise, které se věnují různým aspektům, od mapování povrchu, přesledování počasí nebo třeba atmosférického úniku. K nim v roce 2021 přibyli i zástupci dvou úplně nových aktérů. Jednak tady máme misi Spojených arabských emirátů, pravda, kosmická loď byla vyrobena v Americe, ale misi zorganizovali a zaplatili arabské emiráty. A pak tady máme první velkou úspěšnou čínskou misi planetární Tianwen-1, která tedy na povrch vyslala i přistávací modul, ten už je tedy neaktivní, ale ta orbitální část stále funguje, stále pozoruje Mars. No a potom na povrchu máme dva teď už veteránské rovery, které stále působí a dá se říct, že to nejlepší je možná teprve před nimi. Řeč je samozřejmě o Curiosity, která už tam je nějaký ten pátek a teď nejnovějším americkém roveru Perseverance. Když mluvíme o těch vozítkách, člověk má tendenci si představovat něco malého a roztomilého, což možná byla pravda tak jako v časech Spiritu a Opportunity nebo Sojourneru, ale ty dnešní rovery už jsou vehikly velikosti menšího auta o hmotnostech mnoha set kilogramů a s mnohem tedy většími schopnostmi, co se týče výdrže i co se týče vědy. Curiosity na Marsu strávila, jak se to vezme, můžeme říct 6,5 marsovského roku, nebo můžeme říct 12 let pozemských. Je to tady uvedené jak v marsovských solech, tak i v našich dnech. Ono je to teda téměř stejné, ale asi o půl hodinu se to liší, takže ono se to nasčítá. Taky toho dost najezdila, přes 30 kilometrů. Na jiné planetě je to úctyhodný výkon. Sice když si to přepočteme na ty roky, tak ta rychlost není nějak působivá, ale tady musíme brát do úvahy, že ten rover má za úkol hlavně dělat vědu, nikoli vtrhat rekordy, takže vlastně to pomalé tempo naopak může být ku prospěchu, protože prostě cestou toho má hodně co na práci. Lokalitou sondy Curiosity je kráter Gale. To je obrovská prohlubeň po pradávném dopadu nějakého asteroidu. Vidíte, že je skoro stejně velký jako naše česká kotlina. A proč byl vybrán? Jednak proto, že ten kráter byl v minulosti zaplaven vodou, bývalo tam jezero někdy před miliardami let. Tady ještě na některých místech jsou vidět kanály, kudy se tam vlévala voda. Ale to ještě není ten hlavní důvod. Důležitý je tady ten geologický útvar ve prostředku, což je hora, která je sedimentárního původu. Jsou tam uložené vrstvy, ty nejspodnější dokumentují tu dobu, kdy tam právě byla ta stojatá voda a pak postupně, jak bychom v těch geologických vrstvách šli k těm vrchnějším a mladším,
tak je tam zdokumentován ten přerod od vlhké planety k planetě suché, jakou vidíme teď. A Curiosity právě stoupá po úbočí té hory a během let postupně nahlíží takhle do jednotlivých stránek marsovské historie, když si to řekneme takhle poeticky. Tady je to trošku ještě přitaženo. Ona přistála v místech, kam řeky nanášely usazeniny, skutečně tam našla nějaké oblásky, prostě vodou přinesené uloženiny. To byla jako první zastávka. Pak putovala, ještě vlastně si to můžeme tady ukázat, putovala podél pásma písečných dun, které jako není úplně triviální překročit, protože tam ten rover může uváznout, takže ty trochu objížděla. A teďka stoupá tadyhle, prošla vrstvami bohatými na jíly, ty vznikají ve velmi vlhkém prostředí a teď operuje v oblasti, kde je hodně síranů, což už jsou minerály, které jsou charakteristické spíš pro nějaké takové pouštní, jenom příležitostně zavlažované oblasti a nakonec asi vystoupá až do vrstev, kde už žádné minerály související s vodou nejsou, kde už to asi všechno navál jenom vítr. Ale to bychom předbíhali. Momentálně se nacházíme v údolí Geddes, které vyhloubila na úbočí té hory možná kapalná voda, zřejmě ale se tam nějak podílely i suché laviny, prostě je to komplikovaný útvar. Tady máme pár více či méně recentních snímků, tady právě pohled z toho údolí. Vidíte, že už to není jako v časech těch prvních přistávacích modulů, že prostě samá placka, teď už se pohybujeme v docela i turisticky zajímavém terénu. Spousta zajímavých útvarů. A co je velký problém, který misi Curiosity provází, je opotřebení koleček. Ona teda nemá pneumatiky, nemůže píchnout, ta kolečka jsou z nějaké titanové slitiny, ale problém je, že na základě zkušeností s předchozími rovery byl prostě ten kov nějak nadimenzován, ale zaprvé tady máme rover, který je mnohem těžší než cokoliv, co předtím po Marsu jezdilo, a za druhé se ukázalo, že prostě v tom místě přistání jsou mnohem tvrdší a mnohem ostřejší kameny, než na jaké jsme byli zvyklí z jiných míst. Takže ten design prostě nestačil a v těch kolečkách se postupně objevují promáčkliny, díry. Párkrát už selhaly, jako praskly i ty výstuhy, které tam jsou místo vzorku. A sice operátoři se snaží těm nejproblematičtějším terénům vyhýbat, aby to opotřebení co nejvíc zmírnili, ale je pravděpodobné, že jednoho krásného dne rover dojede právě na tohle opotřebení. Tady jsou úplně aktuální, nebo relativně aktuální, jako teď z léta, panoramata z údolí Geddes a jeden trošku překvapivý objev. V květnu rover přejel přes kámen, který vypadal úplně obyčejně, ale když se pak kamery na to místo podívaly, tak se ukázalo, že když se to rozláme, že je to něco žlutého a ukázalo se, že je to kus úplně čisté síry. My se teda pohybujeme ve vrstvách bohatých na sírany, takže síra chemicky vázaná tam je úplně všude, ale síra v čisté podobě, to se úplně nečekalo. A do dneška nikdo neví, kde se tam vzala. To je záhada, která asi se objasní s tím, jak se prostuduje ten geologický kontext. Je možné, že je sopečného původu, že tam byl nějaký výron sopečných plynů v minulosti, ale síra může být třeba i biologického původu, takže je to otázka zcela otevřená. Rover Perseverance je na Marsu ostatní kratší dobu, od roku 2021, nájezdem, ale už Curiosity téměř dohání. Je to zase dané podstatou té mise. Perseverance není až do takové míry výzkumník, badatel a geolog, ale jejím prvořadým cílem je nazbírat vzorky hornin. Co nejzajímavější, co nejrozmanitější, co nejširší oblasti. Takže ona se až tolik nezdržuje prováděním vědy, i když taky samozřejmě dělá výzkumy, ale snaží se najít co nejzajímavější lokality, tam vlastně odvrtává dutým vrtákem taková krátká vlastně jádra, jako válečky, horniny, které uzavírá do takovýchhle malých kovových trubiček hermeticky a v budoucnu by tahle pouzdra měla být dopravena na Zemi. O tom ještě budu mluvit o něco později. Pohybujeme se v jiném obrovském kráteru, jmenuje se Jezero, ne teda podle toho, že by v tom kráteru bylo jezero,
což mimochodem teda bylo, ale dá se pochybovat o tom, že lidé, kteří ta jména těm útvarům přidělovali, že jako byli až takhle sofistikovaní, tam prostě ty útvary v téhle oblasti byly pomenovávány podle různých měst a jiných pamětihodností na Balkáně a zrovna někde, teď nevím, jestli je to Srbsko, Chorvatsko nebo co je to za zemi, ale je tam prostě město, které se jmenuje Jezero, tak podle toho byl pokřtěn ten kráter. Tady vidíme, že vlastně údolí, co se tam vlévá, se jmenuje Neretva podle řeky v Chorvatsku. Že ta jezero tam skutečně bylo, i když někdy před 3 nebo více miliardami let, když na Marsu tekla voda, vlévala se tam řeka a důležité je, že tady zanechala takovýhle krásný vějíř obsazením. Je to, to prostě říční delta, naplavené bahno, kamení, písek, všechno, co tam ta voda přinesla. Něco z toho už zase mezi tím určitě odvál vítr, ale spousta tam toho zůstalo. A je to zajímavá lokalita proto, že v takovýchhle horninách se snadno uchovávají fosílie, nějaké třeba fosilní mikroorganismy by tam mohly být, mohly by tam být uchované organické látky z doby toho jezera. Pokud tam byl život, mohl by tam zanechat stopy. Takže to byl další docela lákavý cíl. Sonda přistála na dně toho kráteru, kde tam navzorkovala to podloží. Pak se vyšplhala po úbočí té delty, tam jako průběžně nabírala vzorky. Teď relativně nedávno prozkoumala právě to údolí té Neretvy, toho přítoku. A nyní míří na kráterový val, vlastně na ten vyvýšený okraj toho kráteru, ani ne tak kvůli scénickým výhledům, i když ty nás možná čekají taky, ale hlavně proto, že tam má příležitost nazbírat horniny, které jsou starší než ten samotný kráter, než to samotné jezero, prostě to podloží, do kterého kdysi ten asteroid, ten kráter vyhloubil. Vidíte, že tady jako se nabírají vzorky, některé byly i ponechány volně, některé ten rover nese sebou. Je to proto, že není úplně jisté, že až se nějaká navazující mise tam vydá, aby ty vzorky dovezla zpátky, tak jestli ten rover bude ještě v provozu schopném stavu. Prostě porucha může přijít a jestli teda samotná Perseverance bude z toho ty nazbírané vzorky jako dovést někam a někomu je předat. Pokud by nebyla, tak tam zůstanou aspoň ty vzorky, které byly jako záložní, zanechány volně na povrchu a může si je někdo vyzvednout. Tady zase scénická fotka právě z toho údolí Neretvy, tudy se kdysi dávno valila voda, zase nějaké zajímavé kameny. A teďka poměrně recentní objev, možná jste to zaznamenali, dostalo se to trochu i do médií. Perseverance tam zkoumala tadyhle ten kámen, který dostal jméno Chiawa Falls podle lokality v Grand Canyonu v Americe, takže zase prostě zeměpisné názvosloví. A tahle skala je zajímavá tím, tadyhle to vidíte jako ve větším a ještě větším detailu, jsou tam bílé vystouplé žíly, což je nějaký síran vápenatý, tedy sádrovec nebo anhydrit, zase teda minerál, který typicky vzniká jako z vody, ale v relativně suchém nebo vysychajícím prostředí. Pak tam máme olivín, což je typicky sopeční minerál a nakonec to červené, co tam je všude mezi tím, je hematit, železná ruda, zase vznikající ve vlhkém prostředí. Takže spousta různých zajímavých minerálů. Není úplně jasné, jak se tam teď jako všechny ty minerály poskládaly dohromady, takže to rovnou bude zajímat geology. Pak ještě v tom hematitu tam jsou takovéhle flíčky, které obsahují železo a fosfáty, říkají tomu leopardí skvrny, které ukazují, že se tam odehrávaly nějaké hodně jako zajímavé, složité pochody, že to není prostě jenom, že by se to tam uložilo, ale že pak se tam ještě něco dělo, pravděpodobně teda za přispění kapalné vody. Takže to rovnou by stačilo jako vzbudit zájem o tuhle skálu, ale ještě navíc se tam našla organická hmota. To samozřejmě může znamenat, že tam působily živé organismy, podmínky by tam jako na to asi byly. Na druhou stranu nejvíc asi zatím podle toho, co bylo uveřejněno, ono toho moc nebylo, že to jsou nějaké zbytky, které připomínají pozemský kerogen. Tadyhle jenom jsem dal ilustrační obrázek, je to prostě takové strašně složité organické reziduum. Jestli jste někdy viděli takovou tu černou břidlici, tak to je ono. Jo, jsou to prostě
není to tak koncentrované jako třeba grafit nebo uhlí, jsou to prostě drobné geologicky hodně přeměněné zbytky něčeho, které jsou tak jako rozptýlené v té hornině. Problém s organikou na Marsu, ještě o ní budu mluvit, je v tom, že právě z takovýchhle přepracovaných zbytků se těžko dá odhadnout její původ. No, jako organická hmota, ono to zní pěkně, ale může být samozřejmě pozůstatkem živých organismů, ale může vznikat i třeba v nějakém hydrotermálním prostředí, anebo ji tam můžou dopravit meteority. Typicky třeba uhlíkaté chondrity jsou na to hodně bohaté. A pokud je o něco, co se tam válelo na povrchu Marsu a prošlo to nějakými geologickými přeměnami, tak nebude úplně triviální zjistit, kde se to tam vzalo. Ale zase na druhou stranu, tím, že z té horniny byl odebrán vzorek a budeme-li mít štěstí, tak se časem dostane i sem do pozemských laboratoří, tak tam bude možné tu horninu prozkoumat mnohem důkladněji a třeba se tam najdou i nějaké organické molekuly, které budou charakterističtější a bude z nich poznat, co to kdysi dávno bylo nebo nebylo. Sondu Perseverance doprovázel i vrtulníček nebo dron, jak chcete, nazvaný Ingenuity, což byl vůbec první stroj, který se na Marsu pokusil létat. Ono to není vůbec nic snadného. Mars má sice asi třetinovou gravitaci oproti Zemi, takže by tam létání mělo být snažší, ale zase má stokrát řidší atmosfér, což to jako výrazně komplikuje. Prostě vůbec jako design té vrtule, rychlost otáčení, třeba i vyřešení přehřívání toho motorku, protože ten řídký vzduch neodvádí to teplo. Není to vůbec jednoduché. Takže se předpokládalo, že když to dobře půjde, že Ingenuity vykoná 5 zkušebních letů, což ale mnohonásobně překonala, protože letěla 72krát a kromě teda demonstrace toho, že to jde, tak byla docela plodná i v tom, že mapovala terén před tím roverem a pomáhala mu hledat cestu, takže ukázalo se, že drony na Marsu jsou užitečné, ale bohužel letos v lednu dolétala při posledním letu, zavadila vrtulí o zem, což už tak je prostě osud dronů. Tady je fotka, to je vlastně stín toho listu, kde je vidět, že ta špička je odlomená, nedá už se s tím vzlétnout, takže Ingenuity zůstala uvízla takhle na svahu písečné duny, kam naposledy přistála, ale stále je v jistém smyslu aktivní, že prostě zaznamenává data o podmínkách okolí, prostě meteorologická měření a tak. A pokud se s ní nic špatného nestane, pokud jí nezapadají solární panely prachem nebo pokud jí nepostihne nějaká porucha, tak by mohla zaznamenávat data i třeba 20 let. Což je asi dost nepravděpodobné, ale pokud by se to poštěstilo a pokud by někdo ta data vyzvedl, tak 20-letá časová řada zaznamenaná na Marsu rozhodně to nebude málo. Čínský rover Zhurong už teda bohužel dojezdil, konkrétně teda najezdil asi 2 kilometry, potom v roce 2022 upadl do takzvané hibernace, jednoduše mu došla energie, protože trpěl zaprášením solárních panelů a když se to zkombinovalo s marsovskou zimou, tak prostě té energie nebylo nazbyt a nebyl už schopen se ani pohybovat, ani komunikovat se Zemí. Čekalo se, že kdyby se podmínky zlepšily, kdyby ho třeba ofoukl vítr, nebo když vlastně zesílí sluneční svit v té lokalitě, že by se mohly ty baterie nabít a mohl by se znovu ozvat, ale do dnešního dne se tedy neozval a je tedy pravděpodobné, že buď ten stav těch solárních panelů už je prostě beznadějný, a nebo, což taky nelze vyloučit, že prostě tam zaúřadovala nějaká jiná porucha a ten rover už jako nefunguje. Každopádně tahle mise přistála na hrozně zajímavém místě. Protože tady někde podle satelitních dat se předpokládá, že probíhalo pobřeží pradávného oceánu, který kdysi vyplnil severní marsovské nížiny. Tady jako zhruba je to pobřeží načrtnuté tam, kde se dá vysledovat. Takže Zhurong se pohyboval na pradávném mořském břehu a skutečně, aspoň teda podle údajů, které jsou dostupné, tam nalezl nějaké geologické stopy toho mořského prostředí. Kromě toho tam jako našel i další zajímavé stopy po proměnách planety Mars.
k té jako dávnější historii. On byl vybaven radarem, který dokázal prosvítit tu marsovskou půdu neboli regolit do hloubky až 80 metrů. A pátral hlavně po trvale zmrzlé půdě, permafrostu, vlastně po obsahu ledu. Ukázalo se, že teda v dosahu toho přístroje v té dané lokalitě žádný led není, na rozdíl od jiných prozkoumaných lokalit, jako ledu je na Marsu spousta, ale zrovna tady žádný nebyl. Ale asi v 30-metrové hloubce našel stopy takzvaných polygonů. To jsou útvary, které vznikají, jako trochu to připomíná jako ty bahenní praskliny, když vysychá bahno. Ale tady v tomhle případě to vzniká interakcí mezi tou půdou a ledem. Najdeme to třeba v Antarktidě, v Arktidě, že jak se tam v té půdě usazuje led a při změnách teploty různě migruje, tak ta půda takhle jako vytváří takové rozpukání v polygonálním tvaru. Tady to je, ale už to bylo dávno zanesené desítkami metrů sedimentů a ten led mezi tím z té půdy úplně zmizel. Takže to je zřejmě svědectví o tom, že tam sice v půdě led kdysi dávno, před stovkami milionů, možná před miliardami let byl, ale od té doby se to ještě hodně událo. Pak tam našel i, dá se říct, skamenělé písečné duny. Některé písečné duny pořád jako fungují, tak jak mají, že jako víte přes ně, že ne ten písek a usazuje ho a ty duny se pohybují, ale některé byly prostě zamrzlé v čase. Že na jejich povrchu se vytvořila pevná krusta, která je natolik tvrdá, že už to ten vítr neobrousí. A právě podle nálezů tato krusta vznikla působením vody, že zřejmě někdy před zhruba 1 milion let v té lokalitě panovaly takové podmínky, že tam asi vznikala námraza nebo tam sněžilo. Takže na povrchu těch dun byl vodní led, který pak zase jako v létě natával a tím, jak ten písek prostě navlhnul od toho tajícího sněhu, tak tam docházelo k nějakým prostě chemickým reakcím a vznikla tam ta krusta, která prostě ty duny takhle jako sfosilizovala, že zůstaly od té doby na místě. Což je jako hezká ukázka, že ten Mars není jako mrtvá planeta, že by se tam poslední miliardy let nic nedělo, že evidentně tam jako k různým menším změnám klimatu docházelo a stále asi dochází. Když jsme u té vody, tak teda voda na Marsu, to jako to přenechme bulváru, ale seriózní téma je voda v Marsu, tedy pod marsovským povrchem. Ono se o takových nálezech mluvilo už delší dobu, konkrétně v roce 2018, to byla taková menší senzace, sonda Mars Express v jižní polární oblasti tam jako radarem zaznamenala nějaké odrazy, které byly interpretovány jako podzemní voda. Nicméně teďka tenhle ten konkrétní objev je trošku zpochybněn, protože je to asi kilometr pod povrchem, kde by pořád ještě měla být strašná zima. Nejsou tam známé žádné geotermální ani jiné zdroje tepla v této oblasti. Jo, takže prostě teplota tam bude desítky stupňů pod nulou, což jako na tu kapalnou vodu musela by být extrémně slaná a třeba udržovaná ještě nějak tlakem. Je to takové prostě vachrlaté a zdá se, že ona to sice voda jako je, ale že je chemicky vázaná. Že to jsou nějaké silně hydratované jíly, které tam vytvářejí zdání vody, ale kapalného bychom tam asi nenašli nic. Nicméně s tou podzemní vodou zase jako přišla nová naděje a to z archivních dat sondy InSight, to byl přistávací modul, jehož hlavním teda pracovním nástrojem byl seismograf, měřil vibrace marsovské kůry a to, jak se tam vlastně šíří. A tím se mu povedlo zmapovat vlastně i vnitřní struktury té planety. A podle teda toho, jak byly ty otřesy interpretovány, tak se zdá, že v místě přistání do hloubky 10 km je sucho. Že je tam prostě jako rozbitá ta marsovská kůra různými geologickými procesy, dopady asteroidů a takhle, ale žádná voda, žádný led. Nicméně v hloubkách 11 až 20 km tam už jsou ty pory a trhliny v těch horninách zřejmě vyplněny vodou v kapalném stavu. Takže obrovský rezervoár, pokud je to tak po celém povrchu Marsu a pokud bychom tu vodu všechno jako vypumpovali na povrch, tak by vytvořila globálně 2-kilometrovou vrstvu. Takže je to obrovské množství vody, mnohem víc, než co se na Marsu kdy předtím našlo. Což pochopitelně mění úplně náš pohled na Mars, protože
celou dobu, co se Mars zkoumá, tak se řeší, jak je možné, že tam kdysi tekla na povrchu voda, že tam dokonce byla jezera, oceány a teď najednou tam není. Co se prostě za ty miliardy let stalo, že ta voda zmizela. Samozřejmě nějaká voda jednoduše zmrzla, že ji vidíme na polárních čepičkách, vidíme ji v půdě, v některých oblastech, jak jsme si řekli, ne všude, ale pořád jako tenhle ten inventář není dostatečný, abyste z toho napustili všechny ty rezervoáry vyschlé, které na tom Marsu vidíme. Takže se jako ten dominantní pohled na věc byl, že voda se z Marsu ztratila do vesmíru. Že v té atmosféře, že díky nízké gravitaci chybí tam magnetické pole, takže prostě ty plyny a páry se ztrácejí do meziplanetárního prostoru. Což je pravda, ale pořád jako to tempo těch ztrát se nezdá dost rychlé, aby za tu dobu, která byla k dispozici, se opravdu jako ztratil oceán. To je přece jenom dost vody. No, tady se to možná podařilo rozseknout, protože je možné, že ta voda vlastně celou dobu hlavně sídlila uvnitř Marsu jako voda podzemní. V určité fázi geologické pohyby sopečná činnost vlastně vyhnali na povrch, kde teda tam různě tekla, naplňovala ty oceány, pršelo tam, sněžilo tam. Zatím nevíme teda, jak dlouho tohle to trvalo. No ale časem ta voda prostě prosákla zase zpátky pod ten povrch a většina je tam do dneška. Což by byla dobrá zpráva, protože jestli na Marsu vzniknul život, no tak v takovémhle prostředí by existovat určitě mohlo. Ale pro budoucnost to zase až tak nadějné není, protože sice tady máme spoustu vody, ale prakticky bude nemožné ji navrtat. Ono udělat 10-kilometrový vrt i tady na Zemi, kde máme k dispozici veškerou infrastrukturu, není žádná legrace. A když si představíme, co máme k dispozici na Marsu, nebo i co budeme mít, pokud tam poletí člověk, tak není reálné, abychom v téhleté vodě pátrali po životě nebo ji nějak využívali jako k praktickým účelům. Leda bychom museli najít nějaká místa, kde přirozeně vychází na povrch. To je asi takto jediné. Pak samozřejmě je tady spousta různých bizarních věcí, které rovery v průběhu let na Marsu vyfotografovaly. Je to oblíbená kratochvíle různých rádoby záhadologů, že tam hledají všelijaké útvary a všelijak to interpretují, takže jako na Marsu byl třeba takhle vyfocen sněžný muž, tadyhle máme levitující žíci, jo, nějaké fosilní kmeny stromů, tadyhle to je určitě nějaký zbytek havarovaného létajícího talíře, že jo, trčejí tam z toho nějaký žebra, jo, takže najdete toho spoustu. Samozřejmě spousta toho jsou jenom normálně prostě klamy smyslů nebo hledání věcí tam, kde nejsou, jako když si zajdete tady někam do skalního města, jak tam taky najdete spoustu různých postaviček a obličejů, když budete mít bujnou fantazii. Ale spousta těch útvarů je jakože reálná, ale prostě je to jiná planeta, takže nemůžeme tam jako to soudit stejnými měřítky. Tam miliardy let ty horniny obrušovala mikroskopická zrnička prachu, takže když byl někde třeba trošku tvrdší minerál, nějaký krystal žíla, tak to prostě vyvětrá. Jo, tohle nějaké krystaly, nějaké minerální nárosty, nějaké žíly. No a protože tam vlastně je naprostý klid, že jo, nikdo na to nešlápne, nikdo si na to nesedne, nikdo do toho nekopne, nikdo to neschodí, no tak tam všechny tyhle ty útvary vlastně zůstávají, že tam může trčet takováhle prostě 10 cm dlouhá žíce ze skály. No, že na Marsu prostě musíme použít trošku jiná měřítka toho, co je normální a vlastně je škoda, že určitě tam jednou budou lítat ty turisti a všechno to rozdupou, že jo. Co naděláme? Pokrok nezastavíš. Tak teď jako k tomu trošku bližšímu příštímu chystá se celá řada misí, jako Američani opět chtějí zkoumat atmosférický únik, chystají se na Mars Indové, už tam vlastně měli jednu orbitální sondu, teď by tam měli mít i nějaký přistávací modul, tvrdí, že by tam měl být rover, možná dron. Uvidíme, zatím jako není známé ani datum startu, ani co přesně na ten Mars poletí, takže to bude velké překvapení. Chystají se tam Japonci, o tom ještě budeme mluvit.
A potom se tady rozjeli kosmické závody o to, kdo dostane z Marsu jako první nějaké vzorky horniny. My teda máme z Marsu spoustu meteoritů, ale ty se nepočítají. To udělala příroda, ta vyhrála. Ale soupeří Číňani a soupeří Američani. Američani teda tam už mají rover Perseverance, mají tam ty zavakuované vzorky, ale teď jde o to je dopravit na Zemi. Tak uvidíme. A pak je tady ještě evropské želízko v ohni, teda ne s návratem vzorků, ale aspoň rover ExoMars. A o tom si ještě řekneme trošku víc. Každopádně, jestli můžeme věřit různým proklamacím, tak se pravidla hry v poměrně blízké budoucnosti můžou úplně radikálně změnit, pokud se na Mars dostanou lidé. Protože to by znamenalo, že úplně všechno se změní. A jestli to bude zpráva dobrá nebo špatná, o to se vlastně teprve teď hraje. Protože že jo, nahrnou se tam ty turisti, budou tam potom šlapat, budou si tam fotit selfiečka, budou tam sbírat suvenýry, možná tam i někdo bude dělat vědu, někdo tam bude dělat biznis, co to přinese, nikdo neví. Teď teda k těm jednotlivým plánovaným misím. Rover ExoMars, to je prostě nešťastná mise. Já už si ani sám nepamatuju, jak dlouho se připravuje, to opravdu jsou dekády. Myslím, že minimálně tak od začátku tisíciletí. Pak ho prostě pronásledovala smůla. Vypadalo to, že by mohl odstartovat v roce 2020, ale tehdy se to odložilo kvůli covidu. Nebudu soudit, jestli zrovna odkládat kosmické mise kvůli virům je dobrý nápad, ale stalo se to. Takže termín startu měl teda startovat na ruské raketě a s ruským přistávacím modulem se odsunul na rok 2022. Modří už vědí, že se zase nestartovalo, protože samozřejmě válka na Ukrajině a jakákoliv spolupráce s Rusy ještě v kosmickém výzkumu nepadala v úvahu, takže se nestartovalo. A teď Evropské kosmické agentuře vlastně zůstal samotný rover a zůstal úplně na vocet a nevědělo se, co s ním. Naštěstí letos v květnu se to trošku povedlo prolomit, že už jako padlo závazné memorandum, že tedy rover poletí ve spolupráci s Američany a padl tam i termín, že by se měl na Mars dostat v roce 2028. Jako tyhle průtahy jsou opravdu nešťastné, protože ten rover samozřejmě nemládne. S těmi průtahy roste riziko, že se tam něco pokazí, samozřejmě to zařízení zastarává i morálně, tím, jak se technologie vylepšují. A je to dvojnásobná škoda, protože je to velmi zajímavá mise. Tenhle rover je vybavený pro velmi podrobné studium organických látek, mnohem podrobnější, než co zatím se na Marsu dělalo. A navíc ještě má vrtnou soupravu, takže by mohl odebírat vzorky až z dvoumetrové hloubky. Což teda nezní mnoho, pravda, jako k těm podzemním akviferům se určitě nedostane, ale může tak nabrat vzorky, které nejsou přešlé kosmickým zářením, kde by ta organická hmota mohla být v původnějším stavu a mohlo by s nás se dá dešifrovat, co vlastně nám o Marsu říká. Tak počkejme si na rok 2028. No, s americkým návratem vzorků to vypadá, řekněme, zajímavě. Ono je to velice ambiciózní mise. Podle toho konceptu, jak byl sestaven a jak stále vlastně platí, tam tedy máme Perseverance, která nabere ty pouzdra, pak tam přistane lander, ke kterému buď přijede samotná Perseverance a předá mu to, co má na palubě, nebo pokud toho nebude schopná, tak z něj bude vypuštěn dron nebo nějaké menší vozítko, které pozbírá ty vzorky, které tam Perseverance zanechala na předem určených místech. Dopraví to do toho přistávacího modulu, tento robotickou rukou naloží do rakety, ta odstartuje, dostane se na oběžnou dráhu Marsu. Tamto pouzdro ze vzorky předá další kosmické lodi, tentokrát evropské, a ta ho dopraví k Zemi a v návratové kapsli to všechno poputuje na povrch zemský. Jak vidno, je to velice složitý plán, velice dlouhodobý. Je tam spousta různých článků a když se cokoliv z toho fatálně pokazí, zasekne, něco nevíde, něco se polouchá,
tak všechny ty vynaložené miliardy vlastně přijdou vniveč a žádné vzorky se na Zemi nedostanou. Není tedy příliš divu, navíc teda i s ohledem na to, že to připravuje NASA, která při vší úctě je prostě velký byrokratický moloch, podobně jako naše státní instituce, takže schopnost dělat věci rychle, levně a efektivně bychom tam hledali opravdu marně. Toto je prostě konstatování, nic proti NASA, je to jako přirozená asi vlastnost těchto organizací. Takže plánovaný termín návratu vzorků z Marsu se postupně odsouval z roku 2030 až na rok 2040. Rozpočet bobtnal, takže ten poslední dosáhl 11 miliard. No ale letos na jaře prostě se tam jako udělal audit, sešly se tam moudré hlavy a konstatovali, že vlastně ani za těch 11 miliard se to nedá pořídit, že prostě ten rozpočet bude dál růst. A že ten jako termín je prostě jako taky neudržitelný a že to je problém. Ono, kromě jiného, kromě teda bobtnajících rozpočtů a neplnění plánů, tam jde i o to, že jim na paty poměrně citelně dýchají Číňani. Což samozřejmě by Amerika, jako asi by to pro ně byla velmi hořká pilulka, kdyby jako je někdo předběhnul. Takže NASA vlastně vydala výzvu všem firmám a společnostem, které se zabývají kosmickou technologií, aby teda se přihlásili do soutěže o nějaký návrh, jak to všechno udělat rychleji, lépe a levněji, když parafrázujeme jeden starý nasácký slogan. Přihlásilo se 10 aktérů, dostali na to každý 1,5 milionu dolarů, aby teda připravili nějaký koncept mise. Jsou tam samozřejmě obvyklí podezřelí, SpaceX, Blue Origin a tak, ale zatím jediný uveřejněný koncept pochází od Boeingu. Boeing prostě řekl žádné nezávislé starty, žádné nezávislé kosmické lodi. Pošleme tam všechno prostě v jednom velkém přistávací modulu, kde teda bude jak ten přistávací modul, tak nějaký rover, který bude přepravovat ty vzorky, tak tam bude i ta raketa a ta nebude nikde nic překládat, prostě šoupne to direkt přímo až na Zemi. Problém je, že ten přistávací modul má mít tuším 25 tun, což je prostě řádově víc než cokoliv, co zatím kdy na Marsu přistálo. To je jako jeden problém, který i jako biolog a neraketový vědec v tom vidím. A druhý problém je, že je to Boeing, který teďka jako po událostech se Starlinerem rozhodně nemá reputaci solidní firmy. Takže bych to viděl jako velmi pochybné, že by se něco takového dalo udělat rychle, levně a spolehlivě. Velmi o tom pochybuji. Takže uvidíme, s čím přijdou další soutěžící a jak to teda nakonec bude nebo nebude. O Číňanech jsem se zmiňoval, že jako na tomhle poli mají také velké ambice. Pokud umíte čínsky, můžete si přečíst tady jejich plány. Já bohužel čínsky neumím, ale z toho schématu to vypadá, že je to dost podobné tomu konceptu, s jakým počítá NASA, že tam teda bude víc kosmických lodí, které si tam budou ta pouzdra nějak předávat. Číňani tam nemají ty ambice, které má mise Perseverance, že teda sjezdí velkou oblast, nazbírá pečlivě vybrané vzorky a takhle jako x let je tam bude akumulovat, než pak je někdo vyzvedne. Číňani prostě chtějí přistát, buď to navrtat přímo z toho přistávacího modulu, nebo maximálně, že tam budou mít vrtulníček nebo malýho robotka, který nazbírá ty vzorky v nejbližším okolí, prostě co jim padne pod ruku, to seberou, naloží to do rakety a šup zpátky. Díky tomu je ten koncept malinko jednodušší, ono tedy jako o jednoduchosti v souvislosti s Marsem se mluvit rozhodně nedá. A podle teda deklarovaných deadlineů by k tomu dopravení vzorků na Zemi mělo dojít už v roce 2031. Takže NASA opravdu jako si nemůže dovolit nějaké prodlevy a zatím to vypadá, že jí ten vlak spíš ujíždí, pokud teda můžeme věřit Číňanům, to je jako další věc. A potom jsou ve hře Japonci z misí MMX, ty teda necílí na Mars jako takový, ale na jeho měsíc Phobos. Což je mnohem jednodušší úkol, protože se tam nemusíme potýkat s atmosférou, prakticky ani s žádnou gravitací, to je jenom takový větší kámen.
Takže to bude jednodušší a zatím teda deklarovaný čas startu odpovídá tomu, jak to chtějí dělat i Číňani, takže je možné, že se to odehraje víceméně simultánně, ale ono jako u těch plánů bývá spíše zvykem, že nevídou, než že výjdou. Jak je to s lidmi na Marsu? Zatím jako termíny, nebo jako takhle, lidi na Mars chce poslat skoro každý, jo? Mluví o tom Rusové, mluví o tom Indové, ale zatím nějaké aspoň trošku termíny padly ze strany SpaceX, NASA a Číňanů, kdy se teda hovoří o začátku 30. let. Jako v případě Elona Muska tam ještě musíme připočítat pověstnou Muskovu konstantu, bez které žádný jeho termín nikdy nevyjde. Kdybychom brali všechny letopočty a datumy vážně a všem aktérům opravdu věřili, tak nám nastane velmi kuriozní situace, že v roce 2040 čínští nebo američtí kosmonauti budou si fotografovat, jak startuje na Zemi pouzdro se vzorky z mise Perseverance. Což je samozřejmě tak absurdní, že k tomu určitě nikdy nedojde. A jako nedojde k tomu, protože určitě ta 30. léta jako termín mise s lidskou posádkou jsou naprosto nereálná. Už jenom proto, že nikdo z těch aktérů nemá v ruce ani kosmickou loď, která by dopravila astronauty k Marsu, ani přistávací modul, který by je dopravil na povrch, což není vůbec jednoduché a bude to určitě ještě těžší než ten kolos od Boeingu, který jste viděli. A doufám, že to nebude od Boeingu teda, upřímně. Museli by mít nějakou základnu, museli by mít skafandry, prostě všechno to, tu vetež, že jo, se kterou tam budou dělat ty výzkumy. A vlastně z toho zatím neexistuje ani šroubek. Takže představa, že by se to stihlo do roku 2033 nebo tak něco, podle mě se to nestihne ani do roku 2043, a to i kdyby opravdu se do toho masivně zainvestovalo, což se zatím úplně neděje, že jo. NASA míří primárně na měsíc a určitě jako Američani, ani Číňani, ani nikdo si nemůže dovolit zároveň dotovat misi na měsíc a misi na Mars, takže tam je to poměrně jasné. Tak teď k těm Marťanům. No, jak je to s životem na Marsu? Mars je velice nehostinné prostředí. A my teprve postupně objevujeme, jak vlastně strašně moc nehostinné prostředí to je. Těch faktorů, které komplikují život případným Marťanům, je tam strašně moc. A dá se říct, že tak jako výzkum Marsu a výzkum pozemských živých organismů se tak jako pomalu trumfují v tom, že jak zjišťujeme všechna rizika, která na Marsu hrozí, tak zároveň jako objevujeme čím dál odolnější a odolnější potvory tady na Zemi, tak zatím je to ano. Jestli je dotaz, tak se ptejte. Jsou želvušky a oni jakoby na tom Marsu mohli přežívat ve vyschlém stavu, ale nemohli by tam jako dělat to, co želvušky dělají, jako oni potřebují vodu. Takže jako tak, no. Takže pořád si nejsme jistí, jestli by na povrchu Marsu něco živého mohlo přežít nebo ne, je to tak jako 50 na 50. Hlavní problém. Mars má velice řídkou atmosféru, která nemá ozonovou vrstvu ani nic takového, nemá magnetické pole, takže na povrch proniká UV záření, pronikají tam kosmické paprsky jako nabité částice, které ten povrch v zásadě sterilizují. Jo, jestli jste viděli někdy dezinfekční UV lampu, tak to je přesně ono. Potom je ten povrch prosycený různými oxidujícími a toxickými chemikáliemi. Máme tam různé peroxidy, různé oxidované formy chloru, chlornany, chloristany, chlorečnany, to prostě všechno jsou jedy a dezinfekční činidla. Pochopitelně je tam zima, kvůli tomu velmi nízkému tlaku tam v podstatě jako nemůže prakticky existovat kapalná voda. Kdybyste na Marsu měli kus ledu a zahřívali ho, tak většinou se vám přímo vypaří, přejde do plynného skupenství, aniž by tam vůbec se voda vyvinula. I v těch níže položených oblastech, kde je tlak vyšší, tak i tam by ta voda byla velmi nestabilní, velice snadno by se vypařila.
Trošku to jako můžou kompenzovat soli, kterých je na Marsu spousta, které přece jenom, že jo, to rozmezí kapalnosti vody, jak vůči mrznutí, tak vůči vypařování rozšiřují. Ale zase nějaké extrémně slané roztoky taky nejsou pro živé organismy to pravé ořechové. A jako ta voda, v uvozovkách voda, která by na Marsu mohla být, by byla tak slaná, že by v ní nic pozemského nepřežilo. Asi tak to můžeme říct. No, pakže je tam nedostatek živin a on i ten marsovský prach vlastně je nebezpečný. Ono, jako, že, co by nějakým bakterii vadil prach, no ono, když do vás vysokou rychlostí neustále naráží prachová zrnka, tak vás to zabije, i když jste bakterie nebo želvuška, pokud to trvá dost dlouho. Takže i ten mechanický problém tam jako je. Jaké organismy by tam nejspíš mohly přežít? Pokud budeme mluvit o podmínkách ne snad úplně na povrchu, to asi skoro nic, ale těsně pod povrchem, tak by to mohly být takzvané endolity. V různých nehostinných prostředích, v pouštích, v Antarktidě, ve velehorách, najdeme organismy, které osídlují pory v hornině, třeba v nějakém, tady je to asi pískovec, a můžou třeba se schovávat jenom několik milimetrů pod povrchem, různé řasy, lišejníky, houby, bakterie, chrání se tam, když tak poprosím dotazy, možná necháme nakonec. Pamatujte si to. Tak. A oni jsou tam chráněné před těmi nejhoršími extrémy, hlavně před UV zářením, to není moc pronikavé, to jako ty milimetry horniny v pohodě zastaví, i před třeba tím větrem, prachem, výkyvy teplot, takže tam můžou provádět do nějaké míry i fotosyntézu, pokud je ta hornina aspoň trochu průsvitná. Pak samozřejmě i jako houby v tom kameni žije zase ledacos jiného, ale to už zase nefotosyntetizuje. No, podle jako některých laboratorních experimentů se zdá, že nějaké třeba lišejníky by v takovýchto chráněných lokalitách na tom Marsu asi mohly vydržet. Zase jiné experimenty ukazují, že ne, takže fakt tam jako není v tomhle shoda. Nejpravděpodobnější, jako kdybych si měl vsadit, kde tam ten život bude, tak to jsou pochopitelně ty podpovrchové rezervoáry vody v těch mnoha kilometrových hloubkách. Tady na Zemi, třeba v Jižní Africe, nějaké 3 kilometry pod povrchem, jako byly nalezeny bakterie Desulforudis audaxviator, které se tam vlastně žijí úplně odříznuty od povrchu Země a získávají energii z radioaktivního rozpadu. Ne, že by ta bakterie měla jako svůj malý jaderný reaktor, to zase tak úžasné bakterie nejsou, ale tam prostě jsou nějaké uranové rudy, nějaké minerály a když se tam rozpadne nějaké jádro třeba uranu, tak tím tou energií se rozštěpí nějaké molekuly a vzniknou tam jako jiné chemikálie, v tomhle případě třeba vodík a sírany. A tahle bakterie prostě veme vodík, veme síran a vyrobí z toho syrovodík a tím si opatřuje energii. Takže vlastně žije úplně bez jakékoliv závislosti na fotosyntéze, na kyslíku, na čemkoliv, co je tady na povrchu Země. Oni tyhle bakterie určitě tady pod náma budou taky, akorát se o nich většinou neví. To není, že by to byly jako speciální bakterie z Jižní Afriky, ale prostě proto, že tam jsou zlatý doly, takže se tam do těch hloubek prokopalo a dobře se tam nabírají vzorky. Pak by na Marsu mohli žít takzvaný metanogeni. Ty kombinujou, můžou třeba zpracovávat i nějakou organickou hmotu, ale typicky kombinujou oxid uhličitý s vodíkem a jejich produktem je metan. Tyhle potvory najdeme v různých prostředích, většinou tam, kde je tma, není tam kyslík. Takže na povrchu, že jo, typicky kravský žaludky, čistírny odpadních vod, nějaký tlející bahno, ale právě i takhle různý ty hlubinný prostředí. Zajímavé je to, protože na Marsu se metan tak jako objevuje. Ono je to takový záhadný, protože některá sonda ho tam naměří, některá ne, takže zřejmě tam jako není pořád, jsou to nějaké jako epizodické uvolnění. Taky je zajímavá hypotéza, teďka poměrně čerstvá, nevím, co si o tom myslet, že vlastně jak rover Curiosity občas naměří metan, občas ho nenaměří a ty orbitální sondy žádnej metan nevidějí. Takže ho uvolňuje samotný ten rover. Ne, že by trpěl plynatostí, ale že jak tam jezdí, že vlastně narušuje tu půdu a nějaký metan, který je tam třeba vázaný pod nějakou krustou, tak vlastně jak projede, tak se uvolní a při té obrovské citlivosti těch přístrojů vlastně tohleto naměří. Takže jako je možný, že fakt tam jako z té půdy tam jako ten metan pomalu prosakuje. Těžko říct. Pak tady máme takovouhle úžasnou bakterii, ta teda asi není kandidát pro život někde na povrchu Marsu, spíš někde pod ním, ale je zajímavá tím, že vlastně se živí chloristany, který na Marsu jsou,
a oxidem uhelnatým, který je složkou atmosféry. Takže vysloveně je to organismus, který by se mohl živit věcma, po kterých stoprocentně víme, že se na Marsu vyskytujou. A cokoliv by na Marsu žilo, muselo by být odolný vůči vysokým koncentracím solí. Tady mám takovýhle zástupce halofilů, což je taková hrozně divná bakterie ve tvaru štverce. Nikdo neví, proč má jedných z týdných zrovna tvar štverce. A myslím si, že je to divnější než cokoliv, co máme šanci najít na Marsu. Ale existuje to. Tak jak je to s pátráním po životě na Marsu? Dnes jsem tam škrtl, protože je smutnou pravdou a skutečností, že po životě na Marsu nikdo nepátrá. Sice se o tom strašně mluví, když si přečtete jakoukoliv popularizační knížku, článek, dokument, tak můžete získat pocit, že hledání života na Marsu, že to je prostě ten cíl, prostě smysl života, celý NASA a všech těch kosmických misí, které tam lítají. Že kvůli tomu se celá ta sranda organizuje. Ale ono jako ne vždycky, co lidi říkají a jak se to zdá, tak to tak i je. Ono jako musíme to soudit podle toho, co se reálně dělá. A faktem je, že když se podíváme na ty rovery, který po Marsu teďka jezdějí, tak oni zkoumají geologii, hledají tam fosílie, zkoumají minulost Marsu, jo, meteorologii, kosmické záření, na co si vzpomenete. Ale prostě po živých organismech, který by tam někde seděli pod kamenem a dělali si tam svoje, po těch prostě nepátra. A naposledy, kdy se tohle to opravdu dělalo, prakticky doslova, tak to bylo v roce 1976. To už je z dnešního pohledu skoro pravěk. A tehdy tam přistály dva přistávací moduly Viking. Byly oba úplně stejný, přistály ale na různých místech. Prostě kdyby náhodou se s jedním něco stalo, tak aby byl ten druhý. Bylo to vůbec první úspěšný přistání na Marsu. Předtím se tam pár sond rozbilo, ale tohle bylo vlastně první setkání vůbec člověka s povrchem Marsu. A tyhle sondy rovnou, jako takhle ty průkopníci, rovnou měly experimenty hledající život. A hned 4. Teď jako kdybyste měli k dispozici 70-kovou technologii, nebo vlastně možná ještě 60-kovou, protože ono vždycky, než se to dostane na tu kosmickou sondu, tak to trvá. A měli byste hledat živý organismy na planetě, o který ale lauter nic nevíte, nikdo tam nikdy nebyl. Tak to vůbec není snadný úkol. Takže jak k tomu tehdejší věci přistoupil? Měli tam experiment pyrolytic release, nemusíte si pamatovat, není podstatný, který hledal fotosyntézu. Kdybyste si představili, že v té půdě budou nějaký řasy a teď jako budou dělat fotosyntézu, jak byste jako na to mohli přijít? Tak oni tam jako napustili nebo dali žičku marzovský půdy do flašky, napustili tam radioaktivní oxid uhličitý, aby si ho poznali podle té radioaktivity a svítili tam. Takže kdyby tam probíhala fotosyntéza, ty řasy by vytvářely nějaké organické molekuly, takže by jako ten oxid uhličitý se vázal v té půdě, pak ten radioaktivní plyn se vymyl, jako aby tam nebyl, a ta půda se vypekla. Takže kdyby tam byly řasy, tak by schořely nebo zuhelnatěly a ten uhlík by se vlastně uvolnil v plynném skupenství a vy byste detekovali, že z toho vypečete něco radioaktivního. Pak tam byly dva nezávislí různý experimenty, kde se krmili marťani. Prostě jste k té půdě přidali maličko vlhkosti a nějaký živiny, toto se trošku lišilo experiment od experimentu, a dívali jste se, co se z toho uvolňuje. Kdyby někdo nakrmil nás, že jo, tak my vydechujeme oxid uhličitý, kdyby tam seděli metanogeni, tak by vydechovali metan. Ale v každém případě něco budou uvolňovat. Takže to byly tyhle dva experimenty a pak tam byl plynný chromatograf, hmotnostní spektrometr, který v podstatě vzal jenom tu půdu tak, jak je, zahřál jí a sledoval, jestli se z toho vypečou nějaký organické molekuly. Prostě v plynném skupenství, který pak by se detekoval. Tak jak to vyšlo? V podstatě, kdyby se vzali ty kritéria, jak si to ty vědci nastavili, když tu misi chystali, tak dva z těch experimentů vyšly pozitivně. V marzovské půdě se váže uhlík a pokud tu půdu předtím vysterilizujeme, tak se tam nic takového neděje, nebo jenom v minimálním množství. A když nakrmíme marťany vhodnou stravou, tak začnou uvolňovat oxid uhličitý. A pokud je předtím vysterilizujeme, tak prostě to nedělají. Takže toto by se zdálo jako pozitivní.
Druhý experiment s krmením marťanů vyšel tam jako, musíme říct, divně. Jo. Tam se uvolňovaly všechny možný divný plyny, ale uvolňovaly se i z toho sterilizovaného vzorku. Takže to vypadá, že to dělalo něco jiného, ne něco živého, nějaká prostě chemická reakce. A konečně ten plynný chromatograf vlastně nezaznamenal žádnou organiku. Respektive zaznamenal tam chlormetan, to je ale taková hodně divná molekula, se kterou si tehdy nevěděli rady, a tak prostě usoudili, že to se tam muselo dostat jako nějaký kontaminant, že to nějaký rozpouštědlo, dezinfekce nebo něco, co prostě tam zůstalo po stavbě a čištění toho přistávacího modulu a nedopatřením se to dostalo do těch vzorků. Takže toto prostě odignorovali. A teď jak si s tím poradit, že jo? Tak kdyby byl v týmu nějaký jako zodpovědný vědec, tak by musel říct, že prostě takovýhle výsledky jsou neprůkazné. Prostě něco vyšlo jako pozitivně, něco vyšlo divně, a tak by poctivý vědec prostě musel říct, jako musíme provést další experimenty a zjistit, proč se tam dějou ty věci, které se tam dějou. Nicméně jako určitě v té době v NASA byla spousta poctivých vědců, ale ty do toho neměli co mluvit. Takže zřejmě, jako to si spíš domýšlím, než vím, zřejmě konečné slovo patřilo manažerům a v podstatě politikům, pro které zřejmě jako říct, že poslali jsme tam sondu za miliardy dolarů a ona přinesla neprůkazné výsledky, tak to prostě nějak politicky jako nešlo. Takže co s tím? No tak jako řekli, nejsou tam žádný organické látky v půdě, tudíž tam nemůžou být živý organismy. A tudíž vlastně tohle všechno jako jsou falešní výsledky, které budeme ignorovat, to musela být nějaká divná chemie, ale prostě chemie. A život na Marsu není. No pokud doufali, že jako tím udělají dobrý dojem, že teda mají rezolutní výsledek, tak to asi není, jako nefungovalo. Protože tam se stalo něco hrozně divného. O čem, jako to by bylo téma pro nějaký historiky, filozofy, psychologii. Do toho já jako pouhý biolog opravdu nevidím a navíc z hlediska jako amerického kosmického programu Outsider. Po Vikingsích v podstatě úplně jako se stoply planetární mise. Jako dolítalo to, co už bylo na cestě, ale k Marsu až do roku 1997. Jo, strašná doba. Nic neletělo, vůbec. Další věc. Tehdy ty lidi, kteří zkoumali marťany, co dělali tohle, tak si říkali exobiologové. Potom jako se ten výzkum úplně utěl a když v 90. letech zase jako lidi, že by se teda měl hledat mimozemský život, tak si začali říkat astrobiologové, aby prostě dali jasně najevo, že tadyhle s tím debaklem nemají opravdu nic společného. Teď už jako víme, jak na to, teď už nebudou tyhle debakly. Takže tam fakt se musela stát nějaký hrozný politický průšvih. Jo, tady jenom pár citátů. Gilbert Lewin, což byl člověk zodpovědný za jeden z těch pozitivních výsledků, za to krmení marťanů, tak ten vlastně až tady citát z roku 2019, krátce před svou smrtí, prohlásil, že vlastně měli pozitivní výsledky podle všech kritérií a že za těch 43 let, dodejme, že to se do dneška nezměnilo, nikdo vlastně nepředložil jasné vysvětlení, jak by ty výsledky mohla zprostředkovat jenom prostě obyčejná chemie. Jo, jako svádí se to na ty oxidované chemikálie, což je možná i pravda, ale jako nikdo to úplně jako v laboratoři nedemonstroval, že když namícháme tyhle chemikálie, nakrmíme to těma živinama, takže to bude dělat přesně to, co jsme viděli na tom Marsu. Naproti tomu jako v podstatě oficiální stanovisko NASA, tadyhle jako citát z článku v časopisu Nature, takže žádný Bčko, že Vikingy našli Mars studený, suchý a mrtvý. Zase, kdyby byl mezi přítomnými poctivý vědec, tak se mu musí zježit všechny chlupy na těle, protože už jenom jako z principu nemůžete dokázat, že něco neexistuje. To jako nejde, že? Nemůžete prostě provést definitivní důkaz o neexistenci sněžného muže. Nejde, to věda neumí. Další věc, rozhodně nemůžete dělat takovéhle stanovisko na základě analýzy dvou lopatiček písku, které jste nabrali na dvou náhodných místech, že jo? Jako nemůžete, kdybyste přistali na Sahaře, vyfotili to tam, tak nemůžete říct, na Zemi nežijí žádní delfíni, protože žádné nevidíme, že jo?
Takže to je ekvivalent. Nehledě na to, že tady jako ty výsledky ani nebyly jasně negativní, tam prostě ty výsledky byly divné. Takže tak. Pak ještě tady máme hrozně zajímavé svědectví astrobiologa Stevena Bannera, který vlastně si dal tu práci, že prošel přímo jako ty deníky, kam se dělaly záznamy během té mise. A on tam jako učinil zajímavé pozorování, spíš teda asi pro psychology než pro vědce, že vlastně tam, kde začaly vycházet ty zajímavé výsledky z těch experimentů, že jako z reakcí těch vědců nebylo znát nějaké jako vzrušení z objevu, zvědavost a tak, ale spíš prostě strach. Jo. Je možné, že jako toto je spekulace, jestli se vlastně báli, že když najdou život na Marsu, že jim stopnou financování, že už teda cíl byl splněn, tak už jako NASA není potřeba, nebo čeho se vlastně báli, že ono v Americe, ta politika, náboženství, všechno, jako ono to tam má konotace, které pro nás jsou třeba neintuitivní, těžko říct, ale jako je vidět, že tam fakt úřadovali nějaký síly pod povrchem. Nechci tady šířit konspirační teorie, zdaleka ne, ale opravdu se tady něco zvláštního jako stalo. Dneska navíc o Marsu víme něco, co v době Vikingů prostě vědět nemohli. Víme, že tam jsou různý zajímavé chemikálie. A pokud by teda v marsovské půdě byly nějaké organické molekuly nebo dokonce živý organismy, a teď vy byste je vzali do toho přístroje a teď byste to zahřívali, tak by se vám stalo tohle. Jo, směs chloristanů, chlorečnanů a organiky je základ pyrotechniky, některých raketových paliv a tak. Prostě to krásně exotermicky reaguje, dělá to krásný plamen. A z té organiky vám tam zbyde pramálo. A to jediné, co vám z ní zbyde, jsou nějaké fragmenty chlorovaných uhlovodíků, třeba ten chlormetan, který tam ale viděli. Takže vlastně ten hlavní důvod, proč oni jako ten Mars odepsali, že tam život asi není, minimálně ne na povrchu, tak vlastně byla absence organiky, ale my dneska jako i na těch výsledcích Vikingů vidíme, že tam ta organika fakt byla, jenom jako prostě na to šli špatně a dneska už máme i nezávislý teda svědectví od těch novějších roverů, který už jako byli poučenější a věděli, jak na to. Takže v kráteru Gale Curiosity našla v jednom konkrétním vzorku jílovce, vlastně z kamenělýho bahna, tam našla celou zoo organických molekul, jo, takovýhle složitý cykly se sírou, taky nějaký ty chlorovaný deriváty, prostě různý molekuly. V tom kráteru jezero, že jo, máme ten kerogen a možná ještě něco dalšího, ono ještě spousta těch výsledků nebyla ani publikovaná, protože to jsou relativně čerstvé věci, ono, než se to zanalyzuje, ono to trvá. Ale jako zatím nevíme teda, kde se tam ta organika vzala. Můžou to být skamenělí Marťani, kteří prostě tam prošli miliardama let toho, co se na Marsu dělo a zbylo z nich tohle. Může to být z meteoritu. Zajímavé je, že Curiosity našla organické molekuly dokonce i v těch písečných dunách, že to tam jako fouká vítr po celém Marsu. To je přitom úplně to poslední prostředí, kde byste jako čekali, že bude nějaká organika. Tam by to všechno mělo být spálený, že tím ultrafialovým zářením. Přesto tam aspoň něco přežilo. Tak to by bylo k životu na Marsu, my se k němu ještě jako budeme postupně vracet. A teďka bych chtěl nakousnout téma planetární ochrany. Co to je? Lapidárně řečeno je to prostě snaha, aby se žádný živý organismy nedostali nedopatřením na nějaký kosmický těleso, kam nepatří. Prakticky, že jo, můžete to znát z filmu, že jo, ve filmu nás chrání muži v černém, mají cool výzbroj a brání nás před šmejdem z vesmíru. V praxi to zajišťuje tenhle pán, to je Planetary Protection Officer v NASA, ten má údajně nejúžasnější název pracovní pozice na světě. Kdo by nechtěl být Planetary Protection Officer, i když pravda zatím je jeho práce spíš papírování než co jiného. A ten má ještě širší jurisdikci, protože ten chrání úplně všechny planety, nejenom Zemi. A teď před čím nás chrání? Jeden problém je zpětná kontaminace, tedy že sem na Zemi přivezeme z vesmíru nějakého ošklivého vetřelce, asi nejznámější fiktivní
případ je kmen Andromeda, kdy teda byl na Zemi zanesen smrtící patogen z vesmíru. A pak je dopředná kontaminace, že teda do nějakého mimozemského prostředí omylem zaneseme nějaký invazní druh, který se tam pomnoží a to prostředí nějakým způsobem negativně ovlivní. Což je případ králíků v Austrálii, který prostě tam neměli přirozený nepřátelé, přemnožili se a vytlačili úplně jako to původní prostředí a tu původní faunu. Takže my nechceme, aby se stalo ani jedno z toho. Jak se to řeší na Marsu? No, byrokraticky. Organizace COSPAR, což je prostě úřad jako nadnárodní při OSN, který tyhle otázky řeší, tak vlastně definoval, že na Marsu budou ty oblasti, kde je pod povrchem přítomen vodní led, podléhat speciální ochraně a ty oblasti, kde teda vodní led se nevyskytuje, tak podléhají trošku jako nižšímu stupni ochrany. Takže když tam chcete posílat nějakou kosmickou sondu, tak se tam dělají mikrobiologické stěry a když chcete přistávat jako někde na obyčejné místě na Marsu, tak můžete mít na té kosmické sondě musíte mít méně než 300 000 životaschopných bakterií. Zatímco, když chcete hledat život nebo míříte do zvláštních oblastí, tak tam nesmí být více než 30 bakteriálních spor. To jako zní dobře, ale v praxi je to poměrně značný problém. Protože poslední sonda, kterou se povedlo takhle dokonale sterilizovat, byly právě ty Vikingy. Což bylo kromě jiného proto, že tam byla ještě poctivá 70-ková elektronika, potažmo elektronky, a ta to snesla. Mohli jste strčit sondu do autoklávu, tam ji prostě vypéct a opravdu tam nic nepřežilo. Z dnešní technologií už to vlastně nikdo udělat neumí. Takže ty sondy, co tam lítají, tak se v lepším případě jako sterilizují zvenku. S tím, že tak nějak se jako předpokládá, že to přistane v jednom kuse a to, co je vevnitř, se neřeší. Nebo se prostě sterilizují na ty méně přísné standardy. Protože jako je to drahý, nebo to fakt prostě technicky nejde. No, jako proč je to důležitý a proč je to problém? Důležitý je to proto, že když chceme hledat život na Marsu, tak samozřejmě si tam, jako, když si tam ten život přivezem sebou, no tak to by v tom byl čert, aby jsme ho tam nenašli, že jo? Ale nebude to moc informativní. Takže fakt jako chceme mít jistotu, že to, co tam najdeme, je opravdu Marťan a ne pozemšťan. No a kromě toho taky, kdyby jako opravdu co čert nechtěl, se ukázalo, že ty pozemské bakterie mají tuší kořínek, než si myslíme a že na tom Marsu nejenom jako tam přežijou chvíli, ale že se zrovna jako dostanou do nějakého prostředí, kde se jim bude dařit a teď se tam pomnožejí. No tak my jednak si můžeme zajistit tu kontaminaci, že i když tam potom přistane dokonale čistá mise a bude hledat život, no tak najde tenhle ten, co se tam mezi tím jako pomnožil a rozšířil. A jako to je špatný. Já vždycky říkám, že to je, jako že teď hledáme jehlu v kupce sena a pak budeme hledat jehlu v kupce jiných jehel. Že jako bude muset třídit jako pozemšťan, pozemšťan, marťan, marťan, jo. Problém. Ale hlavně, že jako kdyby úplně byl ten nejkatastrofičtější scénář, tak vlastně ty pozemský mikroby můžou vytlačit ty marzovský, takže my už se pak s těma marťanama vůbec nemusíme potkat. Toto byl jako případ, že když se objevila Amerika, tak se tam zatahly neštovice a další nemoci a pak jako já nevím, o 100, 150 let později tam jezdili další badatelé a teď tam viděli ty rozsáhlý liduprázdní v oblasti, tam pár lidí. Jo, tak prostě panenský kontinent, no jo, ale oni tam jako ty lidi původně byli, akorát před těma neštovicema, že jo. Takže tam je vysloveně riziko ekocidy nebo xenocidy, jako zničení ekosystému nebo zničení prostě cizích forem života, což jasně jako nemusíme být úplně sentimentální, zelený sluníčkáři, ale prostě to udělat nechcem, jo. Aspoň pokud jsme normální. No ale ta planetární ochrana má i svoji odvrácenou stranu, já tomu zase říkám hlava 22, protože ty opatření jsou tak striktní, že vlastně nikdo ten život na Marsu nehledá, neskoumá, vlastně tváří se, že tam jakoby vlastně nebyl, sice ho chrání, ale tak, takže je to něco podobného, jako kdyby jsme tady někde na Šumavě vyhlásili rezervaci pro sibiřský tygry. Tak jako fajn, jak jde ochrana sibiřských tygrů, no my nevíme,
a kolik jich tam máte. No my nevíme, on do té rezervace nikdo nesmí, aby tam jako nerušil ty sibirský tygry. Tak jako kdybyste s tím přišli prostě tady na zemi, tak s váma každý vyběhne, ale na Marsu to takhle opravdu funguje. No, další problém, jako ještě o mnoho řádů složitější, je spojený s dopravou vzorků na Zemi. Protože tam už jako nejde jenom o to, že poškodíme nějaký hypotetický Marťany, ale tam už jako jsme ve hře my tady. Jako myslím si, že to riziko je reálně velice malý, že by tam byl kmen Andromeda. Ono jako když se podíváme, tak většina jako ošklivých věcí, které nás nakazily, tak přišla od vopic, od netopírů, od jiných lidí, od krav, jo, a takhle. A že bychom něco prostě chytli na jižním polu nebo na vrcholu Mount Everestu, to se v podstatě nestává. Takže to je tak jako na uklidněno. Ale přece jenom náhoda je blbec, jako o tom Marsu nevíme opravdu vůbec nic. Takže idea je taková, že vlastně se to přeloží, že ještě na té oběžné dráze do prostě čistého pouzdra, který na Marsu nikdy nebylo. Pak po přistání ještě, to bude opravdu horší jak za covidu, jo. Že to strčí do igelitového pytle, pak do kontejneru, celý to obstříkají dezinfekcí, pak to strčí ještě do jednoho kontejneru a převezou to prostě do super zabezpečené laboratoře, jakou svět neviděl. A tím jako doslova myslím, jakou svět neviděl, protože máme laboratoře, u kterých máme zabezpečení, aby se nic ošklivého nedostalo ven, kde se, já nevím, pracuje s ebolou. Pak máme laboratoře, kde je cílem, aby se nic ošklivého nedostalo dovnitř, kde prostě se dělá v přísně sterilních podmínkách nebo tak. Ale tady musíme zabezpečit obojí, že my nechceme, aby nám případní Marťani utekli ven, ale ani nechceme, aby se pozemský organismy dostali dovnitř, protože tím by nám ten vzorek jako úplně znehodnotili. Takže to bude opravdu samo o sobě obrovská výzva a nebude to snadný zajistit. No a potom máme vždycky ten problém, že se něco může pokazit, něco se může rozbít a něco může utíct. Jo, že prostě ty opatření se nedodržejí. Tohle je přistávací pouzdro sondy Genesis, která teda nevezla vzorky z Marsu, vezla vzorky slunečního větru, ale taky prostě cenný vzorky, jako které se neměly kontaminovat, no ale selhal přistávací manévr, neodevřel se padák, no a pouzdro skončilo na kusy. Takže jako, pokud by náhodou na Marsu žilo něco, co by jsme nechtěli, aby se rozšířilo po Zemi, no tak tenhle scénář opravdu hodně nechce. A konečně třetí problém planetární ochrany, to jsme my lidé. Protože člověk sebou nosí spoustu přátelských bakterií. Podle posledních čísel, který jsem dohledal, jich je v lidském těle zhruba stejně jako našich vlastních buněk. Takže pokud chcete prohlašovat, ne, já nejsem člověk, já jsem jenom hromada chodících bakterií, tak vlastně máte minimálně z poloviny pravdu. A jako ne, že by to někdo fakt exaktně spočítal, jo, jsou to všechno odhady. A pochopitelně těhle bakterií se nechceme a nemůžeme zbavit. Člověka nelze vysterilizovat, protože jsme na nich v mnoha ohledech závislí. A jako jasně, že můžete nacpat kosmonauta do autoklávu, ale on už pak žádnou věru na Marsu neudělá. Takže to nejde. Tudíž, než jako pošlem člověka na Mars, musíme to nějak vyřešit. NASA na to samozřejmě jde jak jinak než byrokraticky, takže pracuje na úpravě pravidel, aby astronaut, který vyleze z modulu na Mars, nemusel platit pokutu. To je jako hezký, ale ten problém, kvůli kterému se ty pravidla zavedly, to neřeší. Jako v okamžiku, kdy tam někdo šlápne, tak na Marsu život už bude, protože tam prostě přijde s těma lidma. No. Takže jako optimista by řekl, prostě ta mise s posádkou přinese obrovský příležitosti, že ty lidi tam můžou jako víc toho nacestovat, víc toho nazbírat, můžou různě improvizovat, budou tam mít lepší přístroje, než co se dá prostě vměstnat do toho roveru, jo, takže udělají tam spoustu vědy, budou mít mnohem víc možností, jak ten život najít, naprostá pravda, nejde na to nic namítnout, ale pak taky je tady pohled pesimisty, že prostě ty pozemský organismy tam budou s náma a určitě se nebudou držet nějak zkrátka. Trošku jako tak na okraj, že jako už teď je na Marsu problém s odpadky. Ne teda, že by se nám povedlo znečistit Mars celý, ale minimálně v těch místech přistání těch sond běžně ty rovery jako nacházejí opadaný kousky tepelné izolace nebo že zahozený tepelný štít s padákem a takovýhle jako památky, které tam jako tak nějak zůstávají.
Takže jako není to asi úplně, nemluví to v náš prospěch, řekněme. Takže vlastně máme tady jenom spoustu otázek. Jo, tak kardinální. Je na Marsu život? Má vůbec nějaká planetární ochrana smysl? Pokud tam život není, že jo, tak není co chránit. Můžeme to úplně zrušit. Planetary Protection Officer může jít do výslužby a jako není co řešit. Pokud tam život je, tak jako jestli Mars je opravdu izolovaný od Země? No, není. Ty planety si vyměňovaly meteority, takže prostě kus skály může odcestovat z Marsu na Zemi a logicky může odcestovat i druhým směrem. Teď jako otázka je, jestli s tím cestovali v minulosti živý organismy. Nevíme. Jo? Nedá se to zatím ani jako vyvrátit, ani jednoznačně potvrdit. Každopádně, i kdyby cestovali, tak jako ta izolace sice nebude třeba 100%, ale bude nějaká. Že? Ta Austrálie taky od nás není hermeticky oddělená. Já nevím, sova pálená, že se rozšířila mezi Evropou a Austrálií, žádný problém. Ale třeba ty králíci už ne, prostě ty už jako ten oceán nepřehopkají. A tak jako i na ten Mars, že nějaký bakterie třeba se tam mohly s těma meteoritama dostat, ale třeba už ta želvůška asi ne. Jo, takže bude tam nějaký level izolace. Pak jako, pokud tam jsou Marťani, jsou nám příbuzní, klidně by mohli. Že je možný, že život vzniknul jenom na jedný z těch planet a pak se dostal na tu druhou. Můžeme být původem Marťani, nebo mohl být Mars kolonizovaný už někdy přes 4 miliardama let, těžko říct. Jestli by vůbec pozemský organismy tam přežili, jestli jako ty opatření, které děláme, jestli vlastně ten Mars jako se nedezinfikuje a nesterilizuje sám mnohem líp, než my když to tam jako ujíždíme prostě autoklávem a nějakýma dezinfekčníma činidlama, taky do dneška asi nejsme jistí. Nevíme, jaký jsou rizika. Jo, jako co můžou napáchat pozemšťani na Marsu, Marťani na Zemi, co to znamená pro astronauty. Jo? Jako, dokážeme si, když máme bujnou fantazii, představit, že jako buď tam astronauti se můžou něčím nakazit, ale toto jako spíš ne, ale jako ono by stačilo, kdyby třeba jenom to přežívalo v půdě a já nevím, to tam kazilo úrodu. No, oni si tam budou muset pěstovat vlastní potraviny, takže už když to bude třeba škodit rostlinám, je to na závadu. Pak jako můžeme vést nekonečný filozofický debaty, jaký máme právo podstupovat takováto rizika, jaký máme právo vystavovat celou zemi prostě nějakému jako nevyčíslitelnému riziku, že sem něco zanesem, jo? Jestli je to cena za pokrok, nebo jestli je to hazard prostě nezodpovědný s lidskými životy. No, já bych to shrnul, že to není prostě ani to, ani ono, že je to jednoduše cena za nevědomost, skoro by se dalo říct cena za hloupost, protože samozřejmě ten správný přístup, jak prostě tenhle ten uzel rozseknout jednou provždy, by bylo tam ten život jako najít nebo ho minimálně hledat. Jo, kdyby jsme fakt jako dokázali aspoň třeba udělat to, co dělali Vikingy, možná v trochu sofistikovanějším provedení, protože přece jenom jako jsme dál a víme toho víc, tak by nám to přinejmenším řeklo, jestli teda aspoň v té půdě, se kterou ty lidi tam přijdou do styku, jestli tam něco žije nebo ne. Jo, jako pak tam můžeme vrtat kilometry pod povrch a hledat a tak to jako můžeme, ale jako jsou na povrchu Marsu Marťani nebo tam nejsou. Nevíme. Že? Jak to rozseknout? No, velmi pravděpodobně kosmické agentury to neudělají. V současné době v tomhle je nejaktivnější iniciativa Alpha Mars, což je teda nestátní organizace. Je teda v Americe, ale založil náš krajan Jan Špaček. Mimochodem doporučuji jeho přednášku v cyklu pátečníků. A tyhle ty lidi vyvíjejí přístroj pro detekci života, což mimochodem jinak dělá opravdu málo kdo. A oni se snaží, aby ten přístroj, má to i v názvu, byl agnostický, aby hledal jakýkoliv život. Ne prostě, jako je spousta metod, které vám třeba najdou DNA. No ale pak řeknete, no a co když tam jsou Marťani, kteří nemají DNA, že? Tak prostě spláčete nad výdělkem, nenajdete je. Tak tady oni se snaží hledat takzvaný polyelektrolyty, což jsou velké molekuly, které mají opakující se elektrický náboje. Což naše DNA splňuje, splňuje to třeba i RNA a jsou si dost jistí, že jakýkoliv živý organismus by v sobě nějakou takovouhle molekulu měl. To může být nabitá kladně, může být nabitá záporně, může být na různý chemický bázi, ale těžko si představit, že by prostě živý organismus se bez tohohle fakt obešel. Nebo pak už by to musela být nějaká echt jako exoťárna, prostě nějaký živý krystaly nebo něco takového. Ale ty nás zase až tak moc nezajímají, protože ty jako nebudou požírat lidi a dobytek. Jo? Prostě nás neohrožují. Takže tohle je způsob, jak jako to najít. Ale co je podstatné, my to potřebujeme udělat ještě předtím, než na tom Marsu přestanou lidi.
Protože pokud by všechno šlo v režii NASA, ESA a Číňanů, tak vlastně se může stát, že nakonec tyhle ty vzorky budou ty jediný skutečně sterilní, nekontaminovaný vzorky Marsu, které budou k dispozici, protože prostě tam jakoby mohli v roce 2033 přijít lidi a všechno prostě tam pošlapat a kontaminovat. Což by bylo smutný samozřejmě, aniž bychom předem jako zjistili, co vlastně tam jako je nebo není. Tak a teďka úplně závěrečná část věnovaná přežití člověka na Marsu. Pomenoval jsem jí smrt na Marsu, protože o ničem jiném mluvit nebudeme. Na Marsu je milion a jedna věc, který nás můžou zabít a můžou nás zabít v podstatě každou vteřinou. Některý z těch věcí pravděpodobně ještě vůbec neznáme. A tudíž není sporu o tom, že cesta na Mars bude pořádně riskantní počin. Jo, ty rizika si můžeme pracovně rozdělit na ty, které nás ohrožují jenom cestou na Mars, na ty, které nás ohrožují neustále po celý čas, co budeme mimo planetu Zemi, a na ty, které nás budou ohrožovat specificky na povrchu Marsu. Tak co nám hrozí po cestě? Problém číslo jedna, radiace. Tady se dostáváme, když se lítá takzvaně do vesmíru teďka, tak se pořád pohybujeme na oběžné dráze, kde nás chrání magnetický pole Země. Je ta ochrana menší než tady na povrchu, ale pořád dobrý. Tady je graf, bacha, on je v logaritmickém měřítku, jo, takže s každým stupínkem se to zdesetinásobuje. Takže není to úplně intuitivní. Tady je, kolik radiace nazbíráte za půl roku na vesmírné stanici a kolik byste ji nazbírali za půlroční cestu na Mars. Vidíte, že je to víc. A když si to posčítáte, zase jako v tom logaritmickém měřítku to není intuitivní, takže ta mise na Mars, jako cesta tam, pobyt na povrchu a cesta zpátky, tak by byla velmi blízko celoživotnímu radiačnímu limitu pro astronauty. Že oni mají nějaký meze, kolik radiace jako je pro ně ještě povolený, a když to překročí, jak už nesmí lítat. Takže jako když si zaletíte na Mars, tak už se do vesmíru nepodíváte, aspoň podle současných pravidel. A určitě by to přesahlo level radiace, kde už je významně zvýšený riziko rakoviny. Ale samozřejmě to jako není nějaký důvod k panice. Jo? Spousta lidí dělá věci, kterýma zvyšuje svý riziko rakoviny, pokud já nevím, jíte grilovaný uzeniny nebo kouříte. A spoustu těch věcí děláte, aniž byste se u toho dostali na Mars. Takže tady jako zase máte nějaký benefit za to. Takže jako spousta lidí by to riskla velmi ochotně. Takže tam jako není to důvod, proč to nedělat, ale je to důvod, proč to dělat s nějakým rozmyslem. A mimochodem je to třeba i důvod, proč Elon Musk plánuje, že na Mars poletí 6 měsíců. Ono se tam dá nejúsporněji doletět po dráze, kde jako ten přelet trvá 9 měsíců. Tam jako potřebujete výrazně méně paliva. Ale právě nachytáte o třetinu víc té radiace. Jo? Takže lepší jako investovat víc do pohonného systému a méně být ozářený. Další problém, mikrogravitace. Víme, že teda lidi ve stavu bez tíže přežijou, ale pro organismus to není úplně ideální. Jo? Ty astronauti na té vesmírné stanici musí neustále tvrdě cvičit, mají tam ještě další režimové opatření, aby prostě ty svaly a kosti nechátraly tak rychle, ale stejně chátrají. Což je průšvih, protože vy, když přistanete na Marsu, tak tam jako nebudete mít času na rozdávání, nemůžete tam prostě strávit 2 měsíce jenom rehabilitací. A pohyb v kosmickém skafandru je vrcholový sport. Ty astronauti, i když jenom tam jako poletují kolem vesmírné stanice a dělají tam nějaké opravy, tak se u toho neskutečně namakají, protože ten skafandr je tuhej, neustále se s ním v uvozovkách perou. Jo, a na tom Marsu ještě to bude jako o to horší, že je tam terén, že budou tam muset dělat nějaké dlouhé přechody a tak. Takže vy chcete, aby ty lidi dorazili v perfektní kondici. Jediná cesta je zajistit umělou gravitaci a to neumíme jinak, než že tu loď roztočíme. Buď, že jako třeba ty různý moduly přivážem na lano a teď jako celý to bude rotovat, nebo že tam bude takhle centrifugální prstenec, jako když si zajdete na pouti na centrifugu a to jim tam bude zajišťovat vlastně falešnou gravitaci. Jinak to opravdu nejde a asi ani nikdy nepůjde, takže všechny sci-fi filmy, kde tam jako mají umělou gravitaci, kterou tam zapnou, vypnou, to jako můžete klidně škrtnout, to není sci-fi, to je fantazie. No a pak na závěr 7 minut hrůzy neboli přistání na Marsu. On je to jako riskantní, když se to jako sečte za celou dobu, tak myslím, že asi polovina věcí, které se snažili přistát na Marsu, tak tam nepřistály, prostě buď se rozbily, schořily v atmosféře, nebo prostě se tam něco jiného pokazilo.
a vlastně se s tím nedá nic moc dělat. Jo, jako tam prostě, když už to letí do atmosféry, tak se můžete jenom modlit, že prostě všechno je to dobře udělané a že nic neselže. Teď docela Američani jako mají ten rekord těch misí teďka za poslední dobu dobrý, ale přeci jenom ta mise s posádkou bude něco úplně jiného a bude to velký riziko. Výhoda. Můžete tam využívat místní zdroje. Na tom Marsu ve srovnání třeba s oběžnou dráhou ledacos je. Je tam třeba atmosféra, CO2 dusík, jako když je najdete, voda v podobě permafrostu, jo, že byste navrtali prostě ten podpovrchový led a těžili ho. Nějaký minerály se tam najde extrahovat a solární energie, tak to jako je všude. Pár užitečných reakcí. Z CO2 můžete elektrolýzou vyrobit kyslík, podobně z vody můžete získat vodík a kyslík, tak jako kyslík se vám hodí, že jo, dýcháte ho, dá se použít jako okysličovadlo třeba pro raketové motory, ale i pro normální jako stroje, že jo, tady máme kyslík ze vzduchu, tam se ho budete muset vozit v lahvi sebou. A potom máte Sabatierovu reakci, ten vodík, který získáte tady, můžete zreagovat z CO2 na metan. Metan, dobrý raketový palivo. On teda i vodík, ale vodík se špatně skladuje. Takže metan je z tohle hlediska lepší a proto Elon Musk teďka ten Starship vlastně lítá na metan, aby se dal dotankovat relativně snadno na Marsu. Jak bude vypadat to samotné životní prostředí? Jako v detailech to nevíme, ale pravděpodobně tam budou dýchat směs argonu, dusíku a kyslíku. Ta kyslík je jasný, bez toho by se udusili, ale potom tam v té atmosféře chcete mít ještě nějaký takzvaný inertní plyn, který je nedýchatelný, ale je tam důležitý. Ne teda pro nás, protože je inertní, tak jako s naším organismem nic nedělá, ale když byste měli čistý kyslík, tak je tam obrovský požární riziko. V podstatě cokoliv vám tam bude hořet, jak kdyby to bylo nacucený benzínem. A tam jako nemůžete vyloučit, že se vám tam nestane nějaký zkrat. Když vám to tam zahoří, tak vlastně jsou všichni mrtví. Že? Takže potřebujete mít nějakou atmosféru, která bude aspoň jako rozumně nehořlavá. A proč argon dusík? No protože to je to, když z marsovského vzduchu odeberete CO2 a oxid uhelnatý, tak vám tam zbyde směs argonu a dusíku. No tak proč nepoužít zrovna to? Pravděpodobně tam bude nižší tlak, než v jakém vegetujeme tady na povrchu Země, prostě protože čím větší tlak je vevnitř tadyhle v té plechovce, tak tím silnější musí být ty stěny a tím je větší pravděpodobnost, že to někde praskne. A taky tlak je obrovský problém ve skafandrech. Jo, když si představíte, ten astronaut je v podstatě navlečený do balónku. A kdybyste si udělali balónek ve tvaru astronauta, tak on vám udělá tohle. Zde se, že ho nafoukne. A teď ten astronaut, když chce vohnout ruku, tak se pere s tím tlakem, co má vevnitř. A to je jeden z důvodů, proč je to tak namahavý. Takže vy vlastně chcete mít co nejnižší tlak v tom skafandru. A s velkou výhodou máte v základně i ve skafandru stejný tlak, protože jinak musíte procházet dekompresí jako potapěči a trvá to, teď na vesmírné stanici to trvá několik hodin. Takže jestli jste viděli Marťana, jak on tam, že ho lítal ven a dovnitř, no tak toto prostě by nešlo. A potom potřebujete mít nějaký kontrolovaný ekologický systém. Potřebujete si tam pěstovat aspoň část potravy, protože kdybyste si měli všechno vést sebou ze Země, tak se na to za A zkazí, za B toho bude prostě x tun a neodvezete to, za C jako jíst nějaký prostě věci v prášku rok a více v kuse omrzí. Takže si budete chtít pěstovat čerstvé potraviny, budete chtít recyklovat vzduch, recyklovat vodu. Takže chcete mít nějaký uzavřený systém. Nemusí být 100% uzavřený, já nevím, vodu, CO2 můžete doplnit zvenku, ale jako maximální úroveň recyklace s výhodou. Marťan samozřejmě si pěstoval brambory, jestli jste viděli, jestli jste neviděli, doporučuju. Můžu tady trošku vám jako zkazit dojem, že ono v reálu by to nebylo až tak jednoduché, že byste si nabrali do putny marsovskou půdu, nanesli dovnitř, promíchali s vlastním trusem a už by to rostlo. Problém tam jsou samozřejmě ty sloučeniny chloru, které tam všude jsou. On třeba takový chlorečnan, to byl známý Travex, takový to hnojivo, jak se z toho dělala amatérská pyrotechnika. A chloristan, ten ani nevím, jestli je jedovatý pro rostliny, ale rozhodně je silně jedovatý pro lidi. Jo, takže toxický na štítnou žlázu. Takže toto určitě jako nechcete jíst nic, co přišlo do kontaktu s touhle půdou. Takže by to muselo projít nějakým odmořovacím krokem, buď chemicky,
nebo i biologicky, že ukazovali jsme si tam tu potvoru, co žere chloristany, takže něco takového jako tam nasadit, nechat to tam nějakou dobu působit a pak teprve jako zkontrolovat, že je to bezpečný a pěstovat. Takže nebude to snadný. Vůbec už jenom, že ta procedura, když ten kosmonaut nebo astronaut bude chtít vlézt do té základny, tak bude muset projít nějakou dekontaminaci, aby ten prach nenanesl dovnitř. To byl problém třeba i na Měsíci a tam jako ten prach v uvozovkách jenom jako je ostrej, dráždivej a není zdravý na plíce. Tady je ještě navíc jedovatý. Takže jako problém trochu. No, ten prach bude vůbec jako hrozný problém. Sice ty prachové bouře, co tam jsou, vám neodfouknou raketu jako v Marťanovi. Ani neodfouknou vás. Ale že ten prach vám zanese solární panely, okna, všechno. Takže pokud se na to nevymyslí nějaký technologický zlepšovák, tak tam bude muset být vždycky nějaký dobrovolník s košťátkem, který pravidelně bude čistit solární panely. Předpokládám, že o to asi budou losovat, a kdo si vytáhne nejkratší slámku. Potom ten prach je elektrostaticky nabitej, takže on se na všechno lepí, může vám něco zkratovat, můžou tam být výboje. Jo, to vás může zabít. A taky vám zadře úplně všechno, kam se dostane. Takže problém. Marsovská gravitace, jestli je problém, nikdo neví. Jo, jako ve stavu bestí, že se člověku nedaří úplně dobře. V naší pozemské tíži se člověku daří tak, jak se mu tady daří, ale co s náma udělá marsovská gravitace, nikdo neví. Ono na Zemi se to napodobit nedá. Bylo by poměrně jednoduché udělat někde na oběžné dráze centrifugu, která by napodobovala marsovskou gravitaci a strčit do ní 20 myší a koukat se, co to udělá. Ale nikdo to zatím neudělal. Ani s lidma, ani s myšma, ani s ničím jiným. Z čehož usuzuju, že oni to s tím Marsem zase až tak vážně nemyslejí, protože přece s takovouhle úrovní nevědomosti tam nemůžeme rovnou poslat lidi. Že jo? Pak je musíme nějak ochránit před radiací. Můžeme jim udělat, teď je že v modě 3D tisk, tak tady jako 3D tisk z marsovského prachu, že jako uděláme takový kamen iglů. Můžeme udělat takový obyčejný high-tech iglů, že to bude jako dvouvrstevný stan, kde tu mezivrstvu napustíme vodou a necháme zmrznout. Jo, let je dobrý stínění. A nebo můžeme ty lidi šoupnout do podzemí. Že jo? Elon Musk rozvíjí Boring Company jako technologii vrtání tunelů. Ne proto, že bych chtěl dělat ty rychlodráhy a takhle, toto on jenom tak říká, on prostě chce dělat ty povrchové základny na Marsu. Ze začátku možná bude nejjednodušší využít tunely, které tam jsou i bez přispění Elona Muska, protože na Marsu je hodně lávových tunelů a některý teda tam mají i místa, kde se propad strop, takže vidíme dovnitř, tohle je z nějaký teda orbitální sondy, a pokud teda si budeme jistý, že se to na nás nepropadne, tak můžeme udělat základnu takhle v té velké jeskyni. No, jo, jako rozhodně se nebudete procházet po povrchu Marsu s dětma. Nejenom proto, že je tam ta radiace, což asi na ten vyvíjející organismus nebude to pravý, ale hlavně, jak už teda vím z vlastní zkušenosti, oni ty potvory hrozně rychle rostou a skafandry jsou pekelně drahý, to nechcete kupovat. Ale teď už vážně, jako v kolonizaci Marsu se toho nakecalo tolik, že by se s tím dalo doslova tapetovat. Najdeme teda tvrzení, že kolonizace Marsu je prostě nezbytností pro lidstvo, že když nekolonizuje Mars, tak vymřeme, že je to jediná pojistka, kdyby tady nějaký blbec zmáčknul to červený tlačítko, takže aspoň ta kolonie na Marsu to vydrží. Pak ale najdeme i názory, že to je prostě marný, že na tom Marsu lidi nikdy žít nebudou moc, že to nejde, že bychom to neměli dělat, že vlastně bychom měli se starat o vlastní planetu a Mars nechat Marsem, že je to neúnosný riziko, že prostě ty lidi tam umřou a kdo jsme, aby jsme nám posílali lidi na smrt, že je to pokračování v tradici kolonialismu, to teda nevím, jako představa, že tam zotročují ty domorodé obyvatele. Nevím, myslím si, že ty experti by si měli o Marsu napřed něco přečíst. A pak jako najdeme i zase jako názory, že kolonizace Marsu je selhání lidského rozumu a že to je nebezpečná iluze a že bychom všichni členy Mars Society, Elona Muska, tyhle všichni měli někam pozavírat do bohnic a takhle. Možná do kosmonos, to by bylo takový případný. No,
Jo, tady jenom jsem shrnul vlastně ty argumenty, které už jsme tam viděli, takže nebudu se u toho zdržovat. Každopádně si myslím, že většina z toho, z těchto argumentů jsou úplně nesmyslný. Na Mars nemůžeme před ničím utéct. Rozhodně ne tady před našimi problémy se znečištěním, globálním oteplováním, jadernou válkou, já nevím čím. Nejde to. Takže obvinovat Elona Muska, že prostě nám tady jako zasmolí a sám si zdrhne na Mars a tam si bude mnout ruce, jak nás vytrolil, to je blbost. Jo, toto rovnou prostě nesmysl. Proč? No protože Mars je horší nejenom než jakékoliv místo, které máme tady dneska na Zemi, ale je horší než jakékoliv místo, které tady na Zemi jsme schopni jako vytvořit. Že my, kdybychom na jižním polu udělali skládku toxického odpadu, naházeli tam atomové bomby a bojové plyny a já nevím co, tak furt to tam bude lepší než libovolné místo na povrchu Marsu. Pořád jako i po jaderné apokalypse tady bude jednodušší postavit nějaký bunkr, kde se bude dát žít tady na Zemi, než to samý udělat na Marsu. Takže na Mars se neutíká. Takže proč vůbec na ten Mars lítat? Tady jo, dva okřídlené citáty, jo, jedno je od Reinholda Messnera, protože tam je, prostě vzít to jako výzvu. A v podobném duchu z projevu Kennedyho před letem na měsíc, ne protože je to snadné, ale protože je to obtížné. Kolonizace Marsu nebo vůbec jako cesta na Mars je v první řadě technologická výzva, obrovský problém, ale mohli bychom to otočit, že vlastně to znamená před problémy nikoliv utíkat, ale prostě postavit se jim čelem, hned, okamžitě a nekompromisně, nezavírat před ničím oči. Co ti myslím? Protože pokud jste dávali pozor, tak proto, abychom přežili aspoň krátkou dobu na Marsu, tak musíme vyřešit spoustu problémů, které ale zároveň řešíme i tady na Zemi. Musíme vyřešit, jak si vystačit vlastně s nějakou obnovitelnou energií, protože fosilní paliva na Marsu jaksi absentují. Musíme dosáhnout poměrně velké úrovně recyklace. V podstatě jako tam nemůžeme doufat, že si něco někde jako vemem z přírody, všechno musíme recyklovat. A pokud jako tyhle ty problémy vyřešíme, no tak máme vlastně vyřešeno velkou část environmentálních problémů tady na Zemi. Máme vyřešený problém, jak zajistit přežití lidských bytostí na jakýmkoliv místě povrchu Země, protože my když to vyřešíme pro ten Mars, tak pak můžeme postavit město na Sahaře, nebo město na Antarktidě, nebo město na dně oceánu. To už pak budou ve srovnání s tím triviální úkoly. Jako můžete si říct, proč teda začíná od toho nejtěžšího, když jako bychom mohli jít jako od těch jednodušších věcí, ale ono to tak bohužel často nefunguje. Jo? Prostě tam musí být vždycky nějaká motivace. Ono už historicky se ukazuje, že spousta technologií se vlastně vyvinulo pro kosmický výzkum, protože tam zrovna šly peníze a bylo to potřeba prostě vyřešit teď, okamžitě, s jasným zadáním. A pak si ta technologie, prostě miniaturizace, nějaký jako high-tech věci, suchý zipy, teflon a takovýhle, pak si to jako najde cestu zpátky jako k obyčejným smrtelníkům a možná i ten chleba levnější bude, ale nikdy prostě ta vidina toho Marsu je tam důležitá. Takže já si myslím, že ty snahy mají nějaký svůj skrytý smysl. Je možný, že mají pravdu ty, kteří říkají, že kolonizovat Mars, jakože se to nepovede, nebo že to nikdy nebude dávat ekonomický smysl, ale myslím si, že tenhle jako postranní benefit, který byl třeba i u misí Apollo a takhle, že fakt jako stojí za to a stojí za to teda se nad tím zamýšlet a stojí za to tímhle směrem nějakou aktivitu vyvíjet. A to už je ode mě všechno. Loučím se s vámi západem slunce na Marsu a děkuji vám moc, že jste to celou dobu vydrželi.